Ahoj lidi, tady je Katka a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu budeme hrát Minecraft. Tak je krásné. Co to? Tak proto jsou všichni zabarikádovaní, ale ne všem hrozí nebezpečí. Musím zabarikádovat svůj barák. Oh my god. Co to láva způsobilo? Já hořím! Sakra. Všem villagerům musím dát malování. Ale oni už to asi ví. Jste tady všichni v pohodě? Halo, jste v pohodě všichni? Ano, ale jsem mohla způsobit tu velkou lávu. To nevím, pane villagere. Já chci jít ven, jak se odtud mám dostat, když je tady taková láva? Praví, ale nerozumím moc. Buďte prosím tady. Já jsem hnedka tady. To ještě zkontrolovat tady ty villagery. Radši se zabarikádujte, paní. Jak dlouho potrvá ta velká láva? Ještě hodně dlouho. Tak to bude náročné čekání. To teda bude, paní. Musí být, pardon. Buďte tady zabarikádovaná. Sakra. Musím tu lávu nějak zastavit. To pálí. Dobrý. Musím postavit nějakou věž, aby jsme měli tu lávu. Musím něco postavit. Tak. Tady budeme všichni v bezpečí. Bez té hrozné lávy. Sakra. Tak. Tady budeme spát. Tady bude prostě taková ta. Tak, potřebujeme hodně postelí. Hodně. Tady budou spát villagery, protože villagery spijou až 48 villagerů naraz. A já budu spát tady. Tak už jsem kadal všechny villagery. Zůstaňte tady prosím, všichni. Já se tady ještě zabarikaduji, pořádně. Zůstaňte tady prosím. Všichni. Madam, prosím, umíte plavat? Ne, neumím. Tak promiňte. Pane, nemůžete se tady toulat. Musím to tady všechno zachránit. Tam je vaše žena. Pane, halo, promiňte. Ale vaši ženu teďka nemůžeme zachránit.
Pane, já nevím, co se tady stalo, ale zachráníme vaši ženu. Děkuji vám moc. Pojďte za mnou. Všechny je zachráníme. Nebojte se. Pojďte, pane. Vaše žena je tady. Víte, ale musíte tu zůstat. Vím, že váš muž je venku, ale nebojte se, zachráníme ho. A pane! Ne. Tu lávu musíme zastavit. Barikádujte se! Sakra, sakra, sakra. Všude je láva, všude. Budeme jít muset pryč, já jsem tady jediná, kdo tady zbyl. Nechám, ať tady tu vesnicu uhoří. Tady si svoji postelku. Všechno si beru. Jdi pryč. A fuj, láva. S Bohem. Kde to jsem? Bože můj, kde to jsem? Kde to, co to, kde to jsem? Pokud byste chtěli další video, tak lajkněte toto video. A já udělám další video. Teroristická láva. Zdáte.